Česko, to je tam 1,10 m. Větší místo není než 1,10 m. Takže všechno to zvládneme. Já čekáme, jak je to připravený. Ať nám děti nepozvat. Tak střílej! To si musí říct, kdo jede, ne? 2, 4, 6, 7, 10. Výborně, jeden. Na startu, Péťo, natáhni si to. Připrav se. Takže připravujeme se ke startu. Na místě startujeme. Ještě jednou. Takže nic. Takže já si řeknu. No, a je to tam to neles. Neles tam. 3, 2, 1, start. Lukáši, Lukáši. Je hrozně daleko od bojky. A jo. Jít doleva! Jo, tohle, to jsou asi mě. Jo, tohle, to jsou asi mě. Jo, tohle, rychle, Lukáši! Víťo, do toho! Dobře, Páťo, dobře, výborně to! Takže pojďte se do nás závodníků! Zaber, zaber! Zaber! Tak, rychle! Pojď, pojď, zhluboka dýchej, zhluboka dýchej, zhluboka dýchej. 52, Lukáš Hamata nastupuje na kola, ten pojede výborně kolo. Tak Honzíku, prosím tě, zaber. Zapni to. Nemůžeš jet na kole. Slez z toho kola. Zastav ho, slez z kola. A znova nastup. Dvě puse nejede. Ale to normálně. Tačka, asi vkrat... Druhého kola. Padesát osm, Vítek Ouský. 74. Patrik Pavlíček a třetí v průběžně je Lukáš Plos. To bude velký soubor. Adelka Hoskovská, tady je to nějak divně napsaný. Hoskovská, tak děkuju. Hoskovská. 69. Ta má úplně blbě helmu, Veronika Hajná, ta by byla... Ty dobrý, pojď, pojď, jde ono, super! Super, ještě jedno kolečko to dáš? Jenom jedno kolečko, super! Dejchej, super jedeš, hezky jedeš, pořád jeď. Super, pojď. Ještě jedno, super! Jdou do depa, takže pozor, my si jdeme hlídat běh, všichni jdou do depa. Takže. Sám nadávám a přikážíme, že jo? Neviděl jsem. 38, jo? 38. Šimon Svoboda. Píchání, tady máme velký píchání vlevo. Ale jde, bojuje. Máš dvě kola, neblázni, v klidu, protáhni krok, v klidu. Zluboka, dýchej, Luky, zluboka.
a do posledního kola nám dobíhá 64. Víte Kouský je v cíli 58, 38, 52, 56, v cíli je číslo 74. Patrik Pavlíček. Nám tady běží závodník číslo 67, nebo kolik to bylo. A 64 je v cíli. Hezky, Luky. Lukáš Klos a holčička vedoucí závodnice 60. Luky, hejbej se, jo. Choď a zhluboka dýchej. Zhluboka dýchej. 73, 56, vítězka. And everything that goes with it, I thank you all. But it's been no bed of roses.